Že jsem ten taxík nepotřeboval na tu misi. Tak to jen byl vychcanej. Taxikáři, no. On byl, já jsem taxikář a střílím po Uberistech teď. Tak jako pro Ubrajina, tak jako pro stranu. Ano. Melicharová vzpoura takzvaná. Ano, to suchý zkorumpování s letištěm. Zítra jdu na workout nějaký rady. Nekoukej po ženských. On mě zas chce vzít sebou. Ty píču! To bylo blízko. Tak a teď jdeme na tu nejlepší misi. Jak tam na mě najde 1000 taxíků. Jak tam na mě přijede šéf taxikářů. Jo, Tony, jak se máš? Neskipuj leg day, přesně tak, neskipuj leg day. Protože víte, chat, když budete skipovat leg day, tak budete mít takový nožičky, který teď vám dám do chatu, dívejte se. Takový nohy budete mít, když budete skipovat leg day. Tý misi se dá vystoupit a jen je postřílej. Nejenom, že tu misi už mám hotovou, ale doslova jsem to i udělal. Narážel jsem na 1984. Jo, takhle! Tam je taky, tam je O'Brien vlastně. A O'Brien ho zradil, ne? Já už to nepamatuju, já jsem to četl i jsem viděl film, ale O'Brien byl ten jeho... To byl ten jeho informátor, ne? Co mu dával ty informace a pak z něho byla krysa nebo něco. Ten film 1984 z roku 1984 je fakt skvělej. Ten film mám strašně rád, s Johnem Hurtem v hlavní roli. Dal mu knihu, pak ho mučil, jop, na konci ho mučil, no. Nejsmutnější je, jako nejdojemnější na tom, je jak ten vztah s tou holkou, jo, jak si zaplatí ten hotýlek, aby se tam tajně scházeli, a ona si prostě jednou na sebe vezme ty krásné šaty a tu červenou rtěnku, což jako je hrozně silné v ten moment, protože celé je to takové šeredné, že industriální a nesmí tam nosit takové věci a najednou ty vole, ona tam přijde s tím oblečením a s tou červenou rtěnkou, což je zakázané ovoce, tak to je hrozně dojemné v tom filmu. A potom... A pak právě ten konec, jak oni už oba jsou po té lobotomii a sednou si do kavárny, nebo kde, tam je jenom jedno pití, tam je jenom takovej ten levný alkohol, myslím, ne, no to je jedno. A prostě oni už tam oba sedí po té lobotomii a jenom si řeknou, všechno jsem na tebe práskl. A ona řekne jenom, já taky. Tak se měj krásně. A prostě tak velká láska to byla. A pak vidíte, že prostě ten systém, ten režim dostal, vymilím mozek a z čeho byla láska, tak teď jsou nepřátelé. To je hrozně smutné ten konec. Kavárna u košatého kaštanu, alkáči džin, jo. Lemoné, děkuju strašně moc za 200 další bez jakékoliv zprávy. Děkuju strašně moc za tyhle ty pecičky, šéfe. Děkuju obrovské dona a seš Rothschild, ne? Ještě k tomu, takže děkuju ti strašně moc. Díky, šéfe. Díky moc, šéfíku. To je pěkné vidět, takovou podporu. Děkuju. A musím si zajít pro pití. Jako se volá ten film? 1984. Nebyla to lobotomie, psychické... Já tomu říkám lobotomie, nebyla to lobotomie, ale... Ano, psychické týrání, vymazání mozku a přemýšlení.
Sissy spritz when you're clubbing or sticking your head out of a stretch limo. Takže a pak tam prostě říká tam říká no Santa Mercedes. I don't want virtue to exist anywhere. Moc pěkně natočený, to je moc pěkně natočený. Ta kniha je poměrně krátká. Jsem byl překvapený, když jsem poprvé četl 1984, jak vlastně krátké to je. Není vůbec dlouhé. Lemone, zajít dozadu k té lodi. Jo, takhle, ty jsi myslel tuhle tu misi, tak sorry, já jsem myslel, že jsi myslel tu předchozí. Děkuju, Lemone, za to dvoukilčo. A ještě do toho hraje ta naše. To je ten Jemísek. Tady to vždycky dělám tak, tímto způsobem. Aua. Vždycky všechno tam je krásně vysvětleno, když je to krátké, všechno ta ministerstva, které tam jsou. Všechno to vysvětlení toho double speaku. A podobně jako... Fakt hnusná představa světa. Fakt jako odporné úplně. A... Sice nejsem takovej ten, co na všechno dneska, na každou regulaci, omezení a tak říká, ty vole, to je jak 1984, ale dokážu si to představit. Dokážu si představit, že to trošku k tomu směřuje. V některých ohledech. Ale nejsem takovej ten, co by na všechno řval 1984. To ne. Ale dokážu si představit, že to k tomu může směřovat. Ej vole, král taxikářů, to je pan Jelínek. Bye. Já musím zabít jeho. Dobře, už to otáčím, šéfe. I už budeme komunikovat pouze v newspeaku, ano. Kdo ovládá minulost, ovládá přítomnost. Ne, počkej, jak to je? Kdo ovládá minulost... Kdo ovládá minulost, ovládá přítomnost a kdo ovládá přítomnost, ovládá budoucnost. Nevím, jak už to je. Kdo ovládá současnost, ovládá minulost a kdo ovládá minulost, ovládá budoucnost. Tak si my se máme hotové. Tak jdeme koupit... Já si skočím pro tu vodičku jenom rychle. Dobrdele, mám spadl. Kdo ovládá přítomnost, ovládá minulost, budoucnost, přítomnost, co? Doslova to nedává žádný smysl. No, v tom světě to dává smysl, protože oni si upravovali v přítomnosti novinové články z minulosti, aby se nedozvěděli pravdu. Aby si ti lidi nedozvěděli pravdu, protože tam je válka, tam jsou vlastně v tom světě jsou tři kontinenty, Euroázie a ještě nějaký a mezi sebou byli ve válce.
a oni schválně upravovali novinové články z minulosti. To bylo ministerstvo pravdy, taky upravovali ty, upravovali prostě minulost. Prostě nekoupil ten 5-litrový barel kojenecké vody, protože za prvé mám filtr na vodu a rád piju ze sklenky, ne z plastu. Zarabám nové, koupil si auto nové, nevím jestli černé nebo bronzové. Když mi bylo 8, kousl mě pes do řitě, neměl jsem domov, musel jsem v patřitě. Jednoměsíční povinné dýško. Okej, chat. Teď, když přišlo tak obrovitánské dono, tak přesně vím, kam vás zavezu. Dopřeju vám opravdový zážitek. Zasloužíte si to. Vyčkejte si chviličku. A vezmu vás na opravdu lahodné místo. To se vám bude líbit. Dejte mi chvilku, jenom tam dojedu. A děkuju Vortexingu za 500 korun českých, ale já potřebuji ještě načítovat prachy, než tam pojedu. A na to potřebuju policejní auto. Vortexingu, děkuju strašně moc za tak obrovitánské dono. Díky, šéfe. Jednoměsíční povinné dýško. Kurva, kdyby to měl každý tak, jak ty, tak už jsem milionár. Děkuju, šéfe, děkuju strašně moc. A jak se dělá ten čít s těma prachama? Ukážu, neboj se. Jenom musím najít policejní auto. Proč taky neděláš rejt spolupráce jako tvůj kolega? Protože mi rejt spolupráce nebyla nabídnutá, to za prvé. A za druhé, tak jsem měl dvě placené spolupráce na World of Tanks a Warframe. Takže já jsem poměrně spokojený tenhle ten měsíc. A nemusím brát žádné placené spolupráce, nějaké otravné. Ale příští měsíc, kdyby se naskytl raid, tak do raidu půjdu, to je jasné. A víme, jak to vodko dopadlo. Katastroficky, katastroficky. A nejhorší placená spolupráce jsem kdy měl. A tady jsou policejní auta vlastně. A co to kuře v hodinkách? Nepouštěl jsem si pořád, nepouštěl. Tak, jak vám ukážu jednoduchý trik, jak zarobit. Protože ve Vice City nejsou žádné cheaty na prachy, tak musíte improvizovat. Musíte improvizovat, chat. Děkuju Vortexingu ještě jednou za tak obrovitánské dono. Děkuju, šéfe. Je to absolutně jednoduché, dívejte se. Zapnete misi. Zaparkujete policejní auto. Napíšete Big Bang. Nesmíte se u toho nechat rozjebat jak já. Vrátíte se zpátky. Nasednete do policejního auta. Vyjdete ven. A opět napíšete Big Bang. Vrátíte se zpátky. Nastoupíte do policejního auta. Vystoupíte z policejního auta. Půjdete trošku dále a napíšete Big Bang. A nesmíte se opět nechat u toho rozjebat. Pak se vrátíte zpátky do svého policejního auta. Nastoupíte, vystoupíte, půjdete trošku dál, napíšete Big Bang a několikrát to ještě zopakujete, dokud nebudete mít dostatek lové do konce života. Tak, vidíte, už nám naskakujou penízky, nádhera. Big Bang, cheat aktivován. Tak to uděláte ještě tak asi 10krát a budete mít i hotový policejní mise, takže myslím, že můžete mít více životů nebo vesty, nejsem si jistý. A kolik je dost? 150 tisíc. Tady už to bude růst rychle, ty prachy. A já jsem nenažraný. Znáte mě, takže já budu chtít hodně. 4500. Nastoupíte, vystoupíte. Peněz není nikdy dost. Koupíme si nějakou hezkou saunu aspoň. Tak, nastoupíte, už dostáváme 5000. Tak, 6,5. Nádhera, máme na to 16 minut. Je prostě musíte jenom ničit auta, no. A na to je ten cheat.
Tvoje maximální brnění bylo navýšeno na 150. Jazda. Jazda. Tak. Byl jsem někdy v Bernice jenom jednou. Moc se mi to tam nelíbí. Tak. Big Bang. Už dostáváme 10 000. Dneska byla samíčka? Byla. Byla dobrá. Byl jsem spocený. Řádně. Tak. Kolik máme? Málo. Čekal už chystá na reakci na čítování ve hrách. Jo. Proč radši nedělá reakci na čítování svých manželek? A kým nemyslím Čeklauda, kým myslím doktora Disrespekta. Málo. Ještě mi dejte nějaké tučné dono tady. Ano. Nádhra, 20 000 už dostáváme. Můžeme to ještě podojit trošku více, prosím. Bylo nejvíce, jak získat, jsem dělal závody. Jako v pole position, nebo někde jinde. Bang, 24 000. A 200k nestačí ještě. Ještě jednou aspoň. Tak. Paráda, teď musíme ještě, teď akorát vypneme tu misi. A máme peníze na krypto. Pohodka. Takzvaná večerní pohodka s Fatty Pillowem. Tak a teď vás teda vezmu na to slíbené místo. Tam vás vezmu za odměnu za to Vortexingovo štědré dono. A jdeme ty peníze utratit. Pokud mi rozumíte. Jo, Fiesel si v této hře vydělá poměrně rychle, no. Ale musíte to dělat trošku neférovou cestou. Jako to policajti dělají. Někdy, samozřejmě, někdy. Shut the fuck up, boy, cunt! Tak. Vy už asi víte moc dobře, kam jedu. Vy to tam znáte jako svý boty, že ano?
to je na tom těžký, jo. Chcete mi říct, že bych mohl dělat šlapku, když umím tohleto? Tak asi to zkusím, no. Ser na Twitch. No, změním platformu na Bongacams. Nebo na Chaturbate. Protože jsem natural. Proč Magda píše ne? Magdo, teda Majo, ty umíš tančit lépe? Ha? Chceš nám ukázat tvé dance moves, když píšeš, že nejsem dobrý? Chceš mi říct, Majo, že já nejsem dobrá šlapka? Prosím tě, odejdi. Toxická žena. Jsi nejlepší šlapka, Medicare. Děkuji. Já tady vůbec jsem. Já to snáším, ty vaše blbé keci, fakt. Je mi zle. Já neumím tancovat vůbec, ale editovat ano. To znamená editovat. Nikdo mi ani za můj taneček nehodil pajdu. To je prostě, já tady streamuju pro nevděčníky. Magda Melíškovi přebral místo free play? Ne asi. Tak to zbyla ty, okej, to už je jiná. Latina. Okej. Už je to hotovo. Ještě jedna tady je, myslím, ne? Nebo já musím být dlouho u téhleté ještě, aby se změnila tato. Prostě to je lepší a lepší. Kdybychom vydrželi ještě s touhletou, tak přijde tato. Nakonec. Takže, třešnička na dortu, to nejlepší nakonec. Milá by dát tvůj obličej na hlavu té tanečnice a lupnout to a dát to na YouTube. Ty volenou, to mi připomíná mojí návštěvu strip clubu před 3 týdny, jak jsem vám vyprávěl. Jak Barči strkala zadek do obličeje. A pak jí Barča říkala, že je hrozně dobrá. A myslím, že jsme jí tleskali po tom, co skončila. Já jsem byl 3x za život bez strip clubu. Ne, 4x, ale 3x z toho jsem zaplatil soukromý tanec. VIP soukromý tanec byl 3x. Já dělám TikTok edity. TikTok edity, tak to je asi... To je ekvivalent studování genderových studií. To je, kdyby někdo řekl... Živím se analyzováním všech pohlaví, které mezi námi jsou... Tu. Můžeme za Spielbergem. Čauky Melíšku, jak se dneska máš, zrovna jsem potkal tvého dvojníka a udělal na to TikTok, tak koukni. Tak mi to pošli, Šafráne. Dejte permit Šafránovi, jak se podívám na mého dvojníka na TikToku. Já jsem hodil dneska novej TikTok, skina. Dnesku, co děláš? Dodržuju opatření. I don't want peace. I want problems, always. Poprosím, repete v pole strip. Vete feleče, to mi tady fakt budete posílat Dona, abych ještě na chvilku pustil pixelový štětky, jak tančí.
Taknul jsem tě. Já jsem byl dnes. Aha, vidím to, no. Wait, what? Není to ten sucholasický flygun? Sucho co? Wait, what? Není to ten sucholasický flygun? Sucho co? Gun? Wait, what? Není to ten sucholasický... Co znamená sucholasický? To slyším poprvé, ty vole. To byl nějaký novej termín. Co to znamená sucho... suché lasce? Ale já nejsem ze suchých lasců, já jsem ze Zbyslavic. Suché lasce jsou pár kilometrů ode mě. Jebe ti šafráne. Ale já mám lepší břicho než ten cápek. Sorry, ale já bez trika vypadám lépe jak tenhle ten cápek. Sorry, ale tohle. Flygun? Sorry, ale tohle. Děláte si prdel. Děláte si prdel. To, že jsem já, jo. To, že jsem já, no tak to asi hovno. No tak to asi hovno, podívejte se. Jako sorry, ale já jsem lepší bez trika. Každopádně, kamuriné, díky za tu pajdu, poprosím repete v Polstrip. To vážně kvůli tomuto donatu musím jet zpátky do Polstrip, abyste se podívali na pixelový štětky, jo. No dobře, no. No dobře, tak já jedu. Zaplatili jste si, tak to nejjednodušší, co můžu udělat, je jet do strip klubu a zaplatit si další štětiny. Stejně to je moje už ten podnik, takže já můžu. Tak já můžu teda, dobrá. Jedu. Když tomu tak bude? No, I don't think so. Ty vole, kolik je hodin v hospodě na moje ve Zbyslavicách se ještě páří. Většinou ti dětkové chodí spát kolem deváté a dneska tam furt ještě jedou. Půl jedné a pořád mají otevřeno, jo. Překvapivé, překvapivé. Kurva, kde byl ten strip klub? Tady, jo, tady. Tak dobře, musíme být chviličku ještě s touhletou. A pak se tam objeví ta třetí a to by měla být úplná sexbomba už. Tak dobře, kamuriné, tohle to je pro tebe. Doufám, že má aspoň nějaké jiné dance moves. Ne, oni mají úplně stejné. Já s Pipin jdem zítra na koupališky do Prahy. Ty jdeš zítra s Pipinkou na koupaliště, tak pozdravuj Pipinu ode mě. Pozdravuj ode mě, dobře? Dobře, Majo. Si nepozdravíš Magdu zítra na koupaliště, tak už se nevracej. Dal jsem do Google sucholázecký a ukázalo se mi ho spůtka u Ježi Baby. Tady v Ostravě máme dvoje lasce, suché lasce a mokré lasce. Dětkové přišli z Beats for Love a mají afterparty v lokále. Dneska byly ty malé Beats for Love. Na koupališti jsem dlouho nebyla. Jsem byl na koupališti jednou v životě a byla to tragédie. Vlastně dvakrát jsem byl na koupališti. Poprvé tam bylo strašně moc lidí a zalíbilo se mi to. A já jsem měl nějaký kraťasy, plavky od bráchy, které mi byly skoro až ty vole, měl jsem z toho 3/4, protože starší brácha byl o 10 let. Tak nech se nepovije, he ain't cheap fuck. Tak, správně, kamuriné. Protože byl o 10 let starší, tak mi půjčil plavky, které mi byly a prostě jak 3/4 jsem to měl. A to je proti pravidlům koupákům venkovním, že tam můžeš mít jenom po kolena. Ale jak tam bylo strašně moc lidí, tak si toho nikdo nevšiml. A pak zalíbilo se mi to, tak jsme tam s kámošem chtěli jít i druhý den, ale byla trošku zima a nikdo tam nebyl. A já tam prostě jdu s těma stejnýma kraťasama, plavkama, jako den předtím a prostě okamžitě přišel plavčík a vyhodil mě, že s tady tímhletím nemůžu na koupaliště. Tak jsem šel domů, vzal jsem si nějaký obyčejný trenky, co jsem tam měl a šel jsem tam znovu. Byl si vícekrát ve strip klubu než na koupališti? Jop. Jop, doslova ano.
Kamudy, ne, díky za tu pajdu, no kurva, sol tylové, jestli tady chceš vidět. Krásné ženy. Čau, Flygun TV. Já nejsem Flygun TV, ale Flygun CZ. Já jsem Flygun český, ne Flygun televize, kamaráde. Teď jsem Flygun TV, jsem nyní, okej, tak jsem Flygun TV, no. Jsi měl říct, že máš moc velký okáda na krátké plavky? No já jsem to udělal tak, jak tam nikdo nebyl, tak já jsem si ty plavky dal prostě asi nějak, já jsem si je dal asi nějak takhle prostě, jo. Já jsem si je dal nějak takhle, abych je měl po kolena. A ten plavčík přišel a říkal, dej si ty plavky normálně, tak jsem si je dal normálně a měl jsem je fakt skoro až ke kotníkům. Že jsem s ním nevyjebal. Flygun lepší jak Agrarus, můj osobní názor. Víte, co je můj osobní názor? Že... Mě nezajímá váš názor. Kurva, kde je ta třetí? Lidi, co pak jste měli k obědu? Halušky se zeným kyselým, to koukáte, co jsem měl dnes k obědu.